minha fonte, pô. Cara, pedi, velho. Vou borrar aí, tem bola. Não, mas eu tô clicando agora se eu deixar de calma. Tem que fazer isso contra a minha marca, velho. Se eu não vou te embaraca, mano. Pô, esse drone aqui me dá um tiro nas costas. Olha, olha esse motor lá, né, mano? É, é, é. Essa marca aí, olha pra ele. É pincha. Registrado. Olha, zero único, olha. Sendo. Ale no ta... Oni jsou tady, ty vole, do piče, já nevěděl, o co mám koukat. Je tam třeba skor teďka, jo, co? To bere. Na stěnu jak prase. A teď tam všechno, co máte, jo. Zabíráme. Dozad, dozad. Dobrý, je to naše. Prostředka, bacha. Tady vlevo. Dozad, prostředí malý tým, dobrý výsled. Je tady, ne? Je tady, no, už není. Ty vole, zleva. Zleva. Co se tady děje? No to vede, že? Už tě zabil, třeba tam zůstal sám. Čumí, ty vole, ten idiot tady. Proč si ho nezabil, ty vole? Kdo to je? Les, nevím, tady někdo byl, vole, a čumí na něj vzadu, jak tam je, a vůbec ho nezastřelil. Přes les jde, jo, přes les. Zrovna nedával tyhle bombardování toho lesa, vole, tak jsem tady vymáčil.
No jako na Cčko, protože z Wordlessa, protože... Máme point až tady. Který by to měla kde. Zabíráme, zabíráme to. Někdo mi přišel do zady. Ty vole, kde je? On je pod tebou, kurva, Kobo. Vole. Kobo, vůbec nemluvíš, asi to máš zkumený. Asi s tama nehraje. Asi vole. On má pod sebou, ale nic neřekne, jenom pícu. Yes, lesa, jak jsou konti, jo, neuro, jdeš na nic. Hele, jiná, jako... Mezi vozejčkama, jo. Jednoho mám. A jdu jsem hovno. No, jdeš jim dozad, krásně, tam jsou. Čo, něco tady bouká. Jako dobré, no. On tě zabil? Jo. Děláš prděl, jsi musel dobře. Tak, ty buď ne, můžu přijít. Ano. Abusák, který přijíždej. Ano. Zádu na vozička, zabil mě nálep. To je. Pojďte na ně, zabijte všechny. Něco tam názej, ne? Bacha, bacha, pojď, pojď, pojď. Já jsem na slyš. Já vím, já jsem viděl. Na finál. Na levo, na levo. Ale dobrý. Já budu koukat na tebe a budu ti říkat, kdo je náš. No.